Taky Vondra? No, takhle se to zrovna říct nedá, že? Ostatně, můj vztah, prosím pěkně, ký byl ryze upřímný. Já jsem o tom přinesl tady ty verše, jisté citové hloubky. Já je konec konců přednesu, prosím. No. Richard Borina, Stín noci. Když noci stín si na zem lehá, já cítím, jaká je tvá něha. Mé srdce pro tebe se mučí, já toužím vzít tě do náručí. Hejte já... se, pane Svobodníku, tady není žádná básnická akademie. Tady je policejní direkce. Takže mě by víc zajímalo, kdybyste mě řekl, jestli jste ty dva opravdu viděl v tom zatraceném háječku. No já je prosím tam neviděl, že ano, jak tam šli nebo jeli. Já se...